Hele, brouk, tak ho pěkně rozmáznu. Ne, prosím, když mě nerošlápneš, splním ti 3 přání. Tak si bejt chytrej. No ne, já jsem chytrej, no já se z toho snad podělám. Sakra, já se podělám, no jsem ale debil. Hele, brouk. Kdo tam? Policie. A co chcete? Chceme si jenom promluvit. A kolik vás tam je? Jsme tady 2. Tak si povídejte spolu. Rovná se váze tělesa, které je do kapaliny. Rovná se váze tělesa, které je do kapaliny ponořené a... Ano? Spíš? Ano, už jsem spal. No to je dobře. Ale já se ještě furt učím na ten tvůj zejtřejší test. Nazdar. A pak mi Hanka z Kožního řekla, že dělám špatný kafe. Přitom já kupuju dobrý kvalitní kafíčko. No, kdo ví, z čeho má to dělá? Mám nastavit budíka nebo budeš mluvit celou noc? Next, please. Hello, sir. Pane doktor, hrozně mě bolí zub. Tu. To je blbec. Já tam přijdu s bolavým horním zubem a on mi vytrhne 2 dolní. A co jsi mu řekl? No, že mě bolí tu. Ty vole. Tu znamená anglicky 2. Musíš mu ukázat ten zub. Aha. Tak... Pane doktore, ten. Pokud jste se zasmáli, nezapomeňte to dát najevo lajkem a jestli by vám to nestačilo, tak se podívejte i na další díly vtipů na mém kanále. Poslední dobou se po internetu zase šíří takové ty povědy o tom, že do konce roku bude konec světa, ale takových řečí už bylo a přitom se nic nestalo. A navíc, dneska ráno jsem koukal do lednice a na jogurtu bylo datum trvanlivosti až do ledna příštího roku, takže konec světa rozhodně nebude. Mějte se a ahoj.